Ahoj děti. Stranu 23 nadepsanou B12 zakončíme čtvrtým cvičením. A tady bude asi hodně důležité přečíst si zadání. Tak chvíli počkám. Přečetli jste. Podle zadání dokresli, kolik je hodin na druhých hodinách. Tak tyhle ty hodiny jsou prázdné, bez ručiček, tak tam asi máme dokreslovat. Tady napsáno před jednou hodinou a tady je na těch hodinách, jo, už to říkáte, tři hodiny. A já mám asi sem na ty předcházející hodiny dokreslit, kolik bylo před jednou hodinou, než byly tři. Tak, před jednou hodinou Velká ručička, protože to je před celou hodinou, byla určitě také na 12. No a co ta malá ručička? Když jsou tři hodiny, tak je na trojce, ale když jdeme v čase dozadu, před, tak byla asi na dvojce. Takže hodinu před třetí hodinou byly dvě hodiny. Rozumíme? Bezva, tak se podíváme na to druhé. Tady máme zase prázdno a pozor, tady je před třemi hodinami. Takže velká ručička bude zase nahoře, takže to byla určitě celá hodina. A teď je tady na sedmičce. Takže před hodinou bylo šest, před dvěma hodinami pět a před třemi hodinami čtyři. Takže tady budou hodiny ukazovat čtyři hodiny. Je to tak? Vyřešil jsem to správně? Dvě hodiny, čtyři hodiny. Výborně. To je dobrý námět. Říkejte, kolik je hodin a ptejte se souseda, kolik bylo. Před hodinou, před dvěma hodinama, před třema hodinama. My už jsme podobné cvičení dělali. Kolik bude za hodinu, za dvě, tak to můžete skombinovat.